Zdare lidi, tady Wolf a my vás vítáme u 12. dílu ze série Dirt. Jsem tady s Lexou. Ahoj. A dneska jdeme pokračovat tam, kde jsem minule skončil. A to jsem přeskočil tohle. A tohle jsem zkoušel jet, ale nešlo mi to, tak snad mi to půjde teďkon. Tohle jsem vlastně minule i vystřihnul. Každopádně tohle je zase první video s novou klávesnicí, protože minulý video, což byla Subnautica, tak tam jsem měl mechanickou klávesnici, kterou jsem musel vrátit, protože ono v tom videu to není až takový, není to taková katastrofa, co se zvuku té klávesnice týče. Ovšem, nedá se s tím normálně žít, aspoň mě, protože celou dobu jsem zvyklý na membránový a najednou ta mechanická, prostě je to strašně moc hlasitý. Takže, jdeme na to. Já jsem minule chtěl jet s bavorákem. A myslím, že na bavoráka kašlu a koupíme něco novýho. No, nekoupíme, protože na to nemáme, takže buď to musíme jet s bavorákem. A asi jo, no. Jdem na to. Jdem na to, bude to těžký, protože nesmíme dělat chyby a tady se chyby dají udělat strašně jednoduše. A navíc je to dlouhý závod. A navíc ještě plus, ovladač nepremává. To je super. Už to vypadá dobře. Jo, pojedem. Ano. Už je to správně, no a už tady bouráme. Ano, bouráme. Ale to není v plánu bourat, protože tady v tom závodě se nesmí. Ano, ne. A jen se přejet. Ne, před. Jet. Ano. Kdyby mě přejel, tak už nepojedu nikam. Každopádně, tady ten závod bude intenzivní, protože ta trať je fakt pitomá. Tady za tím hupem následuje pěkně blbá zatáčka, takže já přibrzdím ještě předtím. On ví, proč taky brzdil. A hlavně to nesmíme podělat. Ano. Protože já tohle to nechci jet znova. Stačí, že to jedu teď už po druhý. Že jo, chlapče. A to jsem ještě najel tu druhou trať, jo? Takže to je zajímavé. Docela mi ujíždí, nebo nám. Jo. Ale on to bude dobrý. Jo. Ale je... Co? Ujede nám. No já doufám, že ne. Vidíš, už jsme před ním. Teď tam jenom ještě vydržet, ono to nebude ale vůbec jednoduchý. Budem ho mít furt za zadkem. A to je to ten Nissan, jo? To je to v uvozovkách to nejpomalejší auto, co jsme mohli vybrat, jo? S kterým jsme takovýhle závod jeli posledně. A teď máme jakože papírově lepší auto, jo? Ale vůbec to neplatí. Tady stačí pak udělat nějaký zádrhel a bude to všechno pryč. Ano. Ale to my nechceme, že ne? Asi ne. No, určitě ne, my chceme dojet totiž... Jaký? Jaký chceme dojet? No? Chcem dojet dva. Ne. První ne, dvě kola maximálně, tak dojet to na prvním. Klidně můžeš povídat, jako. Aby to nebylo jako vždycky, že když přestaneme natáčet, tak ty se rozkecáš. Ale ty auta jedou špatnou cestou. Který? Ty auta. Ty, co jsou za mnou, jedou správnou cestou, jen jsou trošku dál. A mně se to zatím líbí teda. Tak, první kolo po 3 minutách, jo. Takže ještě 3 minuty, aby jsme dojeli tento závod. A potom nás bude čekat ještě jeden takovej, jo. Ano. Tady opatrně. Ano. Jo, určitě. Ano, a to jsou ostré zatáčky. No nekeke. Má pravdu ten hoch. A hlavně jsou nebezpečný, jsou ostrý, co? Může se člověk říznout. Ano. Ale předtím to... Tady ten kopec je ošklivý.
Brzdím už teďkon. Tak. To se nesmí lítat do těch zábran. Protože oni nejsou papíroví, oni jsou plechoví a fakt to bolí, když do nich najedete. Ano. Tak. Trošku ručič. Ježiš, no, to je přesně ono. Teď jsem do ní najel. Auto mám rozbitý celou dobu. Jo, máš rozbité okno. No, to není žádná katastrofa. Minule, když tu nebyl, tak jsem měl toho rozbitýho daleko víc. Ano. Ale to už je tebe, ale už máme. A už je tam. Auta jsou furt za mnou. Ano. Za tebou. Tak. Vidíš, nejsou vůbec daleko. Tady stačí udělat jednu malou blbou chybu a... Ano. Jsou také za tebou. A můžu se jít klouzat. Jo, a jsou takhle za tebou. To není vidět na videu. Ne. Jsou za mnou. Jo. Furt tam jsou. Jo. A ještě dlouho tam budou, musí tam být až do konce. Jo. Ale až pojedem další závod, tak budou se přede mnou. Jo. Umíš taky říct něco jiného? Umíš, jo. Tam budem, už to bude. Ano. Ale občas býváš výřečnější, že tady blafejš mnohem víc. Teď konce zase nějaký zaprdlej, jsi dlouho netočil, co? Ale přitom, když si vedle zapneš počítače Jeze, to tam blafeš jak... To tam... To mě paroduješ pomalu. Normálně tam... Blafe, jak kdyby natáčel sám. To já vím, třeba někde má Jeze natočenýho na kanále, který nevím, neznám. Jo, přesně tak, tamhle, tady před náma je cíl. Jo. Teďkon a tady, výborně. Paráda. První. Byli jsme nejlepší, protože jsme byli nejrychlejší. Já! A všechny auta nevyhrály. Ne. A my jsme vyhráli. Jo. Tak to chodí. Jo. Tak pojedem dál. Jo. Rovnou můžem. A teďkon tady ta další trať, tak to jsem zvědavý, která to bude. To... Ale asi vím. To je ta, co jsme snad jeli úplně poprvé. A jdem taky dvě kola, takže to bude taky nějakých 6 minut, takže uvidíme. Pak nás čeká rallycross, to bude takový trošičku akčnější, tady to je takový dost roztahaný. Ano. Ale nevadí. Ale furt jsou taky u náma. Jo, já bych ho rád předjel čistě, abych neměl rozbitý auto hned od začátku. Jo. Takže ono se mi to asi nepovede. Dobře, tak jo, hele, povede. Je to tam? Je to tam a není to rozbitý. Což se klidně může za pár vteřin změnit. Ale máme začátka. No, to jsme měli i předtím, nebo ne? Jo. Možná jsme je urvali minule. Já nevím, to co. Neurvali. Ne jo, neurvali. Ne. Takže jsme je měli i předtím, máme je celou dobu. Jo. No, tak jo. Počkej, tuhle trať neznám. Tu trať? Ne, tohle to je nějaká, možná... Počkat, možná, že ji poznám podle jedné takové ošklivé zatáčky, kde jsme se převrátili předtím s kamionem, ale... Nevadí. Ano. Jo, s kamionem. No, jako pravděpodobně jsme ji jeli, ale... Jak netočíme toho deta tak často, tak už si to prostě a jednoduše jenom nepamatuju. Jo, no, ale to je divočina. Ale jo, vypadá to, že to je ta, přesně ta trať, kde jsme tady v této části s tím kamionem jeli bokem a prostě to nedělalo nic, jenom to prostě dál jelo bokem. Asi jo. Tak takhle. Jo. Jeli. Dobrý. Startili jsme jenom dvě místa, to je ještě doženem. To bude dobrý, to zvládnem. Ale teď už to nebude čistý pravděpodobně. Jo, to byl skok jako ta kráva. Jo. Oni ale taky lítají jako bejci. To byla skok.
jako kráva zase. Víš, jak vypadá kráva vůbec? Jo. Jo, určitě. A jak vypadá bejk? Ona dává na mega zátka. Bejk nedává, mlíko. Ale kráva... O, kráva prodí. To ty taky, ale. Tak chlapče, takhle to uděláme, trošku nahulváta. Fudra, furt jsou za námi. No, furt ne. Chvilku byli před náma. Hlavní je, že teďkon 2:03 nás čekají ještě jednou, páč druhý kolo. A... Jo, lelí klos. Ten bude potom, tohle to je takový Dakar spíš. A... Chvilku byli před náma, no, to už se nesmí opakovat. A nebo když se to zopakuje, tak ať to vypadá přesně takhle, jako abych je dokázal dohnat před cílem, ale ano. Lepší bude, když se předjet už nenecháme. Zařídíš jo. To? Dokážeš to zařídit? Nebo to mám udělat já? Udělat ty. Jo. Takže pedál až pod zem a brzda je nepřítel rychlosti. Tak jo, tak já občas jenom uberu plyn a brzdit nebudu. Ano. No, nevím. Nebudem brzdit. Ne, vůbec? Vůbec ne. No já myslím, že občas by se to někde hodilo. Jo, ano, hodilo. Jo, tak budem brzdit nebo ne? Budem. Jo, to je ty vado zajímavý. Já myslel, že jsou brzdy nepřítel, teď jsem zabrzdil. No. Já myslel, že brzdy jsou nepřítel rychlosti, takže se nebrzdí. Jo, nebrzdí. Ne? Ne. A proč jsem, proč brzdí? Je tady bacha, jo, tady to skáče jako koza potrefená. Krok, za krok trefená. Jak jsme jí dali takhle rallycross. Tam. Rallycross se nás teprve čeká dneska. Hele, dobrý, tady tu otáčku jsme projeli teďkom parádně. Ano. Tuhle taky. Doufám, že nebere mikrofon ty repráky. No, vidíme. Vůbec ne, to je pláky. Ne, to je pláky, ale repráky. A teď, teď to musíme přibrzdit, protože tady je to nějaký rozkákaný. A tady je to zase ostrý. Ale tam už je cíl. A má někde vepředu. Na chvilku bychom ho měli vidět. Jo, tamhle ty zelený tribuny vlevo. Teďkon vpravo. Tak to je cíl, tamhle. Tamhle já ukazuju nosem, tyjo. Tak, poslední zatáčka, no tak poslední dvě. Dobrý, máme krásný malý náskok. A je to tam. Tohle bych fakt nechtěl jezdit znova. Jsme vyhráli. Jo. Jo, ale máme trošku okna rozbité. Ne, to by byly spíš špinavý. Jo, spíš špinavý. Doufám teda, ono to vypadalo jako špína, ne jako pavouk. Jo. A čeká nás skvělý klas. Kdyby ti tam skočilo to R ještě po druhý, tak by to bylo perfektní. Rally Cross. Rally Cross. No, na to kolik mu je to dává. Kolik tě je? V Japonsku. Japonsku. Jo, tak ne Rally Cross, ale Crossover, to jsou ty osmičky. A Rally Cross nás ale někde bude čekat, ne? Přímo tady, no, takže ten bychom ještě mohli, dneska mohli dát. Tak teď si dáme Crossover a pak ten Rally Cross. Ano, pak lodí. A co si vezmeme, Toyotu nebo Subaru? Toyotu. Toyotu, tak jo. A ty barvy se mi líbějí. Jo. Mně se líbí červená a modrá. A bílá se mi líbí. No. Tak jo. Jde proti nám. Nevím. A vůbec tady není vidět. Ale on... Je tady vidět pěkně blbě. Jo, je jenom za náma jeden. No, teďkon jo. Ano. Ale on jede v jiný stopě, tak trošku tam pojedem taky. To je taková osmička ta trať, víš? Jo. Ona se kříží a pak pojedu na jeho místě a on na mým a pak se
jede do cíle. Akorát je tady strašně blbý světlo na té trati. Jo. A mně se to nelíbí. Ale mě taky ne. Jo. A světlo jsem měl plný tma. Světlo jsem měl plný tma. Tak to je... To je hluboká myšlenka. A pak... A co tím básník chtěl říci? Nevím. Tak to je dobrý. No každopádně. Jsme první. Jo. Já se chtěl podívat dozadu a ono to nešlo. Takže nevím, kdo proti nám jel. Ale můžeme se podívat ze záznamu. Ano, a teď nás čeká lodí. Počkej. Já chci vědět, co proti nám jelo. Subaru. Jo, je to Subaru. A dáme ještě. No, ještě to nekončí, teďkon pojedeme dál. Jo. Protože teďkon jdeme do... no prostě do filmu. To bylo... Pojedeme to třikrát. Jo. A pak zase... Tohle bylo. A já... Semifinále? Ne. A kvalifikace pak... jakoby, nebo... A pak zase plází. Ježiš, ono je furt to světlo stejný. Jsem čekal, že se to trošku posune, že bude, já nevím, třeba noc. Nebo ráno. Nebo něco takovýho. No ráno. Ráno bude ráno. Dobře no, takže... Dali jsme to předtím, dáme to i teď. Jo, teď. Ale to je kolotoč. Ne, to je ruský kolo. Je takový kolotoč postavený na bok. Tamhle to vypadá taky na Subo. Turbo Subo. Jo, ale ty jsi psal blestal. No. Já tady brzdím, no, to jsi všimnul brzo. Jo. Ale jak? To se musí. Jo, jak. Tak nás čeká jet plásí. Cože? Pláží, to ne. To by se zahrabalo. No. A co? Možná ne. A co budeme jít lodí? Ne, tady to jsou jenom auta, tady lodí ne. To bych si musel zahrát zase War Thunder a tam si dát loď. Jo. Jenom jsem je zkoušel, zatím nějak extra to nehraju. Jedem! Co pak to tu máme? Nevím, uvidím to možná potom. Můžeme zastavit. Ne, nemůžeme zastavit. No, co je? Když zastavíš, tak to se blbě závodí, víš? Ještě nikdo nevyhrál ten... Ještě stojící auto nevyhrálo. Stojící auto nevyhrálo, co jsi říkal? No, jsem říkal. Jo. A tamhle to je taky Subot, jo. Ale se to pozná teďkon docela jednoduše, protože to Subaru nemá zadní spoiler. Ne. Ale to je zase ruský kolo. Ano, ono je to furt stejná tráť, víš? To se jede furt dokola. A jen tak mimochodem jsme právě dojeli. A je hotovo. Vítěz! Vyhráli jsme šampionát. Já. No a teď se můžeme posunout, pokud se nepletu, do další... Jo. Má spoiler to Subaru. Tak některý nemývalo, ale to nevadí. Má ho tam. Každopádně. 220 tisíc, danke schön. A máme další patro dojetý. A jdeme do sedmýho. Fakt je to dojetý? Fakt je to dojetý. Toto, pažout. Tady to jsou buginy a tohle je rallycross. Chci buginy. Nejdřív rallycross. Je, co to je? Saab. Jak jsi Saab? A Citroen Xara. Jak jsi Saab? Chceš Saaba, jo? Jo. Já bych teda vzal spíš tuto Citroen, ale tak pojedeme se vším.
Saab 9-3, to je 16. Saab neměl moc dobrých aut. Počas koupit spoustu aut. To už mám. Já to. Ale co, dáme Saabu šanci. Já. A... V rallycrossu, teď se nedostane na prdel, protože ho... V první zatáčce to trošku... No, co v první zatáčce, jo? Jo, ještě na rovince to tady omeleme o ostatní. Ježíš Maria, fakt jo. Co pak to máme za trať? Tuhle tu asi známe. Tohle to je Francie? A Velká Británie se jede potom, nebo jak? No to je jedno. Každopádně, 4 kola. Bacha na to. Ano, bacha na to. Je to zase delší o něco. Tady to prodloužili kolama. Jo, to je použili kolama. No, jako je se jede okolo navíc. Ty vado, ten Saab, ale klouže. Jo. Já si nejsem jistý, jestli to je 4x4, jako jestli to náhodou... Jako led to klouže. Jako na ledu se říká. Jestli to náhodou není jenom za dohrab, jo, ale... Tak Sare, no tohle je za dohrab. Já chci 4x4, proč jsem si to sakra nevzal. Aha, nevzal si to. Ale dobrý, to vyřešíme v následujících pár zatáčkách. Tady tě uděláme prostě na brzdy. Musíme si dávat bacha, no, na tu přetáčivost. Jo. A kam ty jdeš? Jenže když budeš... Ježiš, tak Sara je hodně rychlejší. Jenže když budeš otočený zády k mikrofonu, tak tě nikdo neuslyší. Ježišmarja, to jsem si teda vybral. To jsi mi vybral auto. Já jsem toho Saaba nechtěl. Ty jsi se chtěl toj hnědýho? To je červený, hnědý to je proto, že to je zablácený a já bych si vzal černou Xaru. Ale nevadí, no já to dokážu i takhle. Jo. Jenom potřebuju ještě jedno kolo k dobru. Což naštěstí mám, jo? To je tam červený. Jo, protože jsem nebyl první. To je jednoduchý a první už nebudu, koukám. Ty vado, má jako odpich, jo, to se musí nechat, ale je to hrozný auto. Je to hrozný auto. Teďkom prostě všechno musím dostat do té poslední zatáčky, prostě ho musím sejmout. Ano, ale tam to je... A to nejde prostě, ono to nebrzdí. Ty super brzdy, jako dirtovský, se prostě nepotvrdily teďkon u tohohle auta. A nevyhráli jsme. Nic se nestalo prej, no, tak uvidíme. Jdeme dál, no. Když tak si to zajdu znova. S Citroenem, ale. Tohle se nepovedlo. To nás to čeká ještě jednou, jo. Na jiný trati. Jedné. Total resetů 6. Tak přibude 7. Pojď! Teďko nás zachrání maximálně to, že dojedem první a ty, co byli předtím první a druhý, nebudou. Tady všichni jedou s těma... Ježiš, ono mě to nepustí. Minimum jich tady jede s tím Saabem. Proč? Protože ten Saab je blbej. Ale protože ti auto nepustí tam. Ne, nepustí. Od toho to jsou závody, víš? Tak to funguje. Jo. A dokážeš tě přejet? Ne, nedokážu je přejet, ale zkusím je předjet. Tak to zkus, ale už na ně opatrný. Ne, nebudu na ně opatrný vůbec, oni si to nezasloužejí. Ale tam je to červený. No, protože nejsme první, víš? Vidíš, s tímhle autem se nedá pořádně jet, to je krám. Jsi mi vybral pěknou herku. Hrozný, jak může jet za dohrab se 4x4? Víš, to není ani... možný. Jo. Jako jde to, dá se všechno, že jo, ale tohle je prostě hrozný. Takže si hned teď dáme pak opakovačku a pojedeme s tím Citroenem a uvidíme srovnání, jo. Tyvado, ono to nebrzdí, když to zabrzdí, tak to nezatáčí. Hrabe to jako kráva. Zase tam je. No ono to nebude zelený.
Ne. Nebude to zelený, to prostě není možný. Fyzicky. Tohle auto je taky nesmysl. Jo. Není to bez smysl. Je to nesmysl. Ano. Příště s ním jedeš ty. Zase. Červená. No a říkám, to nebude prostě zelený. Jo, nebude to. No, až se Xarou to bude zelený, ale nechápu fakt, jak je možný, že Zadohráb a vlastně VRCčko je speciál, no on to je rallycrossovej, že jo, ale jezdilo to VRCčka, jak to může jet spolu? Vidíte to, každý auto je jiná třída. Jako jo, pochopil bych, že v Sábech bych vyhrál, ale to prostě není. Tak. Big Smile, jo, jsme druhý asi tak celkově. Jo. Jo. Big Smile. Big Smile znamená velký úsměv. A to si půjde. Dáme citrona. Jo, dáme a pojedeme to znova. Ano. Jsme druhý, no, druhý. Ano. A celkově taky. A to se mi nejde. Jako nejsou tady achievementy a vůbec mi to nevadí, ale prostě chci to dojet první. Takže, noch einmal bitte. Und gib mi, ich brauche diese Auto. A nechám si tu černou klidně. Jo. A já nebudu brát žlutou. No. Žlutá tu není pořádně. Jdem to zkusit znova. Jo. A líp, jo to je, ne, to bylo něco jiného. To bylo oblíbené země. Citron, Xara. Tak ukáž. Mělo by to mít lepší odpych, lepší všechno. No to víš, že jo. Jsme je přejeli. To, že tady vyjedu, to je v pohodě. Já tady vyjedu s každým autem. Ale. V zatáčce se to chová. Hele, ale kam zase lezeš? No, tam nebudeš slyšet. Jo, jako je to taky docela takový klouzavý, čeče. Ale ten... Saab byl o hodně horší. No tohle je úplně jiná. Nějaký extra přetáčení se tady nekoná. Už jsem si říkal, že za mnou pojede Saab, že to nebude fyzicky možný. On tam fakt není naštěstí. Dobrý, tady jsem říkal, že vyjedu s jakýmkoliv autem, to je v pohodě, to je v plánu. Jo, to je v plánu. Tak a... Tady ty vado, výběr auta udělá fakt hodně. Ano. Jako věřím, že se to s tím Sábem dá vyhrát. Jo. Ale musíte s ním asi chvilku jezdit. Lexo, takhle tě nikdo neuslyší. Vidíš, kde je mikrofon? Jo. No. A když ho neuvidíš, když na něj ty neuvidíš, tak tě nikdo neuslyší. Ale uslyší. Ne. Ten mikrofon není nekonečný. To by slyšeli lidi i naše sousedy. Jo, ale a to nikdo nechce. A tam není žádnej spůrzená. No. Mluv česky. Je hrozný. Lexa se naučil hromadu z anglických slovíček. Bohužel i ruských. Nebo bohužel, no. Ono jako na škodu to není, jenže problém je to, že on tomu nerozumí. Ale žvaní a mele to furt dokola. Ale je to zelený. No, protože máme jiný auto. Já. Tohle auto rovná se zelený výsledek. Jo. Já jsem vyhodil 450 tisíc za auto, který je nesmysl. Jo, kdyby to bylo potom vlastní třída. Jenom Sáby. Jo. Tak to prosím, to jo. Budem první. No, to doufám. No, to jo. Jako určitě, jo. Taky to můžu teď zašaltovat a otočit to a nebudem první, ale jsme. Jsme a to bylo v plánu. Říkal se odfáno. Ne, to neříkal. A co jsi říkal? Nevím, nerozuměl jsem mu. Blbá výslovnost. Pokračujem. Ano, dál. Pokračujeme. Průměrná rychlost 105 za hodinu. Jedem. Jedem s medem. Já. Chlapci.
Padejte, já potřebuji dole doprava. No hele, hele, hele. Jako jo, on ten Saab docela vypadá jako pěkně. Až na ty přední světla, ty ten tam trošku, jak jsou hranatý, tak tý, k tomu zadku to moc nesedí, ale... Proto se jsme tady to... Ale... Je to tam. První flekuňa. Kam jdeš, kam jdeš, kam jdeš, kam jdeš? To se ani nerozloučí s lidma, nebo co? Teď ani neotevřeš dveře, Lexo. Pojď zpátky. Máma v klidu uklidí nákup. Takže si sedni. Chtěl jsi točit, tak pojď. Přece mě tady v tom nenecháš. Teď nám chybějí už jen dvě kola. Jo. A bude to hotový. Jo. No. A ty bys nám takhle zdrhnul, ještě k tomu za jízdy, to se nedělá. Dobře. Jsi chtěl boginy ještě, ne? Jo. A budeš je chtít ještě furt? Jo. No, tak kam by si utíkal ty? Ty vado, to je nějaký... Au, proč mě škrábíš do podpaží? Promiň. No, možná. My jsme je docela dohnali některý. Mám, to je, už je to mění zelený. Na zelený, no celou dobu, protože proč? Protože jsme první a proč? No. Protože tohle auto jsme měli vzít rovnou a teďkon už tuhle chvíli bychom jeli ty buginy. Jo. No, jenže ty jsi chtěl Saaba. A Saab není lepší. No to není, to jsme se přesvědčili, že není lepší. Ne, a je to klouže. A klouže to je s tímhle, ale ne tolik. A je to, hotovo. Jo. Není tam žádný řidič. No to by bylo divný, kdyby tam nebyl řidič, není tam spolujezdec. Teď si tam... To by tam jezdil duch v tom autě. Máme nejlepší čas. 28 vteřin a nějaký drobný. Hele, 400 klacků domů. Výborně. Co se nám odemknulo? Hele, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 90, 11, 12. Takových 13 závodů. Dirt se nám blíží ke konci pomalu. Tak co, chceme ty buginy? Jo. Tak jo, jdeme do bugin. A buginy automaticky bereme tu lepší. Jak si tu bílou? Bílou? Jo. Tudle nebo tudle? Bílou. No to bílí jsou obě. Jo. Tak já si... Tak dáme tudle, protože doplníme sbírku. Ano. Doplníme sbírku barviček. Ano, barviček. A... No, ona bude asi zelená vzadu, ale to nevadí, zepředu je bílá. Jo, je bílá. A to budou zase 4 kola. Jo, zase 4 kola. Jedem! Já jsem vybral to nejlepší no. Auto. No nevím, teď si auto nevybíral. Vybíral si jenom barvu. Teď jsem si vybral sám, protože ta rychlejší bugina by měla být lepší. Problém v těch buginách prostě je ty kola. Ale ty jsi si koupil červenou. No možná jo, ale barev mám víc, víš? Ano. Tak, teď to chce. Ty 4 kola projet dobře. Ano. A hlavně se nezachytávat v ostatní ale... auta. Ale pozor na ty... na tašky, ale... Na jaký tašky? Ne, ne. Nejezdíme po střeše řece. Ale tak... Jo, teď jsem se pěkně chytnul mezi kola. A tohle se nemůže. Ba. To co, si... Co by se nemohlo? No, na tohle. Ty varo, já je potřebuji dohnat, ale. Ano. Ano, ale tohle... Dohnat a předehnat. Jo. Mám na to ještě pár kol a je to tady vašklivý. No tohle je špatný. Otoč to a jeď. Koukej, proto... mazat. 4 vteřiny mají na mě. To je hodně. Máme tam červenou. No, teď nejsme první. Co bys čekal? Čekal jsem... Aha, mám napad. Jo, jaký? Mám napad.
co vyberem? Nemůžem vybrat nic, máme vybráno a jedem, to je celý. Jo. Musíme se prostě snažit, to je... Jo. Ale dobrý, doháním je. Jo. Jenom to tam nesmím zase rozhodit. A ještě je předjet, no, musím. Jakým způsobem. Ideálně způsobem, který nerozbije vozidlo. A neskočím mimo trať. Tak, hele, jsme na nich. Jsme druhý. Ale zase je tam červený. To nevadí, hlavně když postupujem. Dobře. V dalším kole by se mohl předjet tady toho. Máme si na něm smlsnem. Tak, hele ho. Už to bude. Už to normálně bude. Ale je to tady dost nebezpečný. Jo, nebezpečný. Jo, protože, jo hele, pojď. Tyhle ty skoky jsou ošklivý, ta bugina vypadá jak loď. Jo, je to zelený. No, protože se nám povedlo dojet první, ale jenom to kolo. Kdyby to byl cíl, tak by to byl efektní cíl, ale... Je tam kolo. Všude jsou kola. Já jsou dá. Ale teďkon vedeme a musíme to udržet. Neměl by nás předjet, protože pak jo, to bude... Jo, máme vysadu cíl. Teďkon je před náma. Jo, teďkon je před náma cíl. Teď opatrně. Jo, opatrně musím. A tady můžeme do cíle klidně po střeše, ale hlavně, aby jsme dojeli první. Hlavně první. Ono to skáče jak blecha na Manhattanu. Zase to respektive jsem... je šťastný jak tornádo na Manhattanu, ale mě se nehodilo k té bleše nic lepšího teďko. Skáče to jak blecha v kožichu. Tak. Dobrý. 45 vteřin a ještě nás čeká další závod. A který? No další, tenhle. Ježiš, to bude taková divoká trať zase, že jo? Jo. Bude. Jo, jo, já si vím, co je to za trať, ta byla taková prapodivná. Hele, tady by bylo fajn, kdybychom hned z první rovinky byli první, jo, ale to nepůjde asi. Jo, hele, povedlo se to výborně. Teďkon by to chtělo jenom udržet se vepředu, což nebude asi zas tak jednoduchý. Ale moc by se mi to líbilo. Tak. Tady musím pumpovat s tím plynem. Ale docela si tvoříme náskok, ale škoji oči, tohle to je ošklivá trať. Naštěstí ji znám. Tadle trať mám pocit, že je i v Dirtu 4, jo, ale nejsem si 100% jistý. Tak. Pojď. Jojojojojoj, hele hele hele. Dobrý. Jsou za tebou. No, jsou za mnou, to je dobře. Jo. A my jsme ještě furt v prvním kole, jo, tady bude tamhle vlevo je cíl. Jo, kolego. No, ale on je tak daleko, jakoby tady od startu do cíle. Jo. V tom prvním kole, což ještě furt jeden první kolo a tuhle část už jeden po druhý, jo, už by to mělo být druhý. Tak on je cíl vlastně tady teďkom před náma, jo. Tohleto. Jo. Tak až tamhle to vpravo terénu. Dobře, ne, tohleto, ale tohleto. To je cíl, jo. Teprve teď jsme ujeli první kolo, který má minutu 40. Jenže... Je to zelený. No, protože jsme první. Jenže ve skutečnosti to kolo se počítá od teď a minutu 40 by to být nemělo, mělo by být kratší. Protože v tom prvním kole jedete prostě jednu část dvakrát, no. Ten start je tady dost daleko od toho cíle, no. Tady vlastně. Půl kola, no. Jo, jinak Lexa teďko mele něco o SpongeBobovi. Já chceru jeden paprikaj vrna vásu. Čaruješ, jo. Nechceš vyčarovat první místo? Ne, já jsem... Ne jo, takže to mám otočit. A
A jet proti ním, jo? A má to do nich narvat. A já jsem zkouzl strom. To já kouzlím v Minecraftu taky stromy, ale v reálu mi to nejde. A kde ho máš, ten strom? Tak počkat, moment, kolik, teď nevím, kolik jsem měl to kolo, protože jsem nekoukal. Ale to se dozvíme na konci. Tam bude výpis všech kol. Každopádně, zatím dobrý. Náskok jsme si vybudovali nějaký. Není to nic extra velkýho, oni jsou prostě o jednu zatáčku dál. A klidně se to může ještě pokazit, jo. Ale nechci. Počkej, oni ještě furt nejedou, jo. No tak to mám normálně čas udělat osmičku. Moje hodiny tady můžu udělat, ale nechci, ale... Ale můžu. A nemůžeš? Vpravo, já mu na to ukazuje vpravo celkový čas a... Já vím, ano, je to zelený. Už je to celou dobu zelený teďko. Já jsem... Vlevo měl kouknout na čas, když jsem kouknul doprava, tak tam byl celkovej. Já jsem dobrapás. Ne, nevadí. Jak říkám, uvidíme to na konci. Který se už kvapem blíží. Když jsi takhle daleko od toho mikrofonu, tak budeš blbě slyšet, už jsem ti to říkal. Já? No, kdo jiný? Je nás tu víc snad? Jo. Jo, a kdo tady je navíc? Myslím tady v pokoji, ne v baráku. No, tak odpověď ne se na tuto otázku moc nehodí. A mám tam jet, mě se tam nechce. Je to zelený. Tak, 4,5 minuty. Teď mi ukaž ty kola. Já? Jo, přesně, 1:40, první kolo. Jo, ale druhý kolo bylo už 55 vteřin jenom. Tam prostě jedete skoro celý kolo navíc. Kola v tom prvním kole. Víc, takže jedete víc, skoro 5 kol. Kolo. Kols. Hotovo, tohle byl pěkný obrázek nakonec. 350 000 a odemkly se další dvě věci. Tak jo. Tak jo, co nás čeká příště? Španělsko osmička. Rally BP. No. United Kingdom, jasně. A Anglie, Francie, Anglie Rally Cross. Ano, a příště. Ne, Rally Raid. To není, je to. Ne, Rally Cross. A příště nás čeká lodí. Žádný lodí. Autem všechno. Co je tohle? Hill climb. Aha. Tohle ten hill climb by měl být z toho intra ale na začátku. Ale to jsou dva zamčený. No ono jich je zamčených víc, ale nás čeká jo. Už jenom pár závodů a to znamená jo. Pár dílů z Dirta 2. Ano, jsou dva zamčený. No říkám ti, že jich je víc zamčených. Jo. Každopádně to nevadí. Pro dnešek je to od nás všechno. Doufáme, že se vám tento díl líbil a uvidíme se zase příště. Takže díky za zhlédnutí, čusbus a čágo bágo příštích videí. Ahoj.